Radžníš je tady a s ním i siderický kompas. Už jsem chtěl říct tarocko. Takže siderický kompas, což znamená, že tady vykládám podle siderické inekvální astrologie, co znamená prakticky, že teda každé znamení je jinak dlouhé, třeba pana je obrovsky dlouhá například. A znamená to to, že to představuje přesně tu dobu, kdy slunce je skutečně v tom vašem znamení. Takže tak. Dívat se samozřejmě můžete na pořad i podle tradiční astrologie. Nechám to na vás. V popisku videa je kalkulačka, kde si můžete spočítat, jo, co jste za znamení. Tam zadáte svoje údaje, kde jste se narodili, kdy, tak a tak. A vyjdou vám tam ty klasické symboly. Takže hledejte symbol slunce, můžete si najít symbol měsíce a uvidíte, kde vám teda stojí a pak se podívat na výklad podle svého sluníčka, podle svého měsíce, podle svého ascendentu například. No a pokud samozřejmě někdo chce si porovnat vztahy v rodině, pochopit motivace druhého člověka, proč dělá, co dělá, tak si můžete pustit i výklad pro jeho znamení. Není to proto, že bychom se chtěli šťourat v jejich věcech, spíš jako pochopit nějaký věci a souvislosti. No, tak to by bylo snad všechno na úvod, co se týká té technické části. Teď bych rád řekl ještě jednu věc. 31. prosince se uzavírá vstup do návratu tvého srdce, což je online seminář, který jsem pro vás připravil. Pokud někdo potřebuje vystoupit z životní tíhy, jo, má dojem, že má to srdce úplně na kusy, možná je to ten nejlepší způsob v tuhle tu chvíli, jak jim to dát dohromady. A nechte si to přijít, dejte na svůj pocit, buď to je pro vás, nebo to pro vás není. Ostatní, pokud byste potřebovali, na mých webových stránkách je mnoho rozličných videovýkladů. Vyberte si podle své chuti. Nejoblíbenější v tuhle tu dobu je duchovní diagnostika a portrét životního partnera. Ty se tady tenhle měsíc hodně objednávali. Ale můžete jakýkoliv jiný výklad na jednu otázku, obsáhlý, když nedokážete tu vaši situaci dát do jedné otázky, jakože má třeba 5 podotázek, tak to je ten výklad, který nejvíc pomůže. Ale samozřejmě jsou tam i další výklady. Stejně jako další transformační procesy, jako jemný transformační proces, silný transformační proces a jiné online dálkové semináře kombinované s procesy. Takže tak. Dálkovou péči, tu už ani zmiňovat nebudu, je toho tam hodně. No, a já tady mám připravené karty. Karty jak nahoře, tak dole. Poslední dobou nějak ukazuju mimo kameru. Tak je zamíchám a vytáhneme jednu, která je společná pro všechny znamení a která se potáhne jako taková červená nitka tím výkladem. Takže prosinec pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu, ve kterém je 13. znamení hadonoše. No. No, tak ne, ještě mám míchat. Jo. Tak, to je ona. O, brána do tmy. Brána do tmy. No páni, na prosinec, no asi prostě budeme vstávat do tmy a chodit spát za tmy. Takhle jednoduše by to šlo vyložit taky, no ne? No jo, no, tak se pojďme podívat. Připravenost přijímat, ale že bychom se měli vyladit na to, být ochotni něco přijmout, to, co nám druhý nabízí, bez nějakých odmítání a vymýšlení, co říct na to, když nám něco někdo dává. Něco jako, že jednoduše děkuju za ten dárek, je nádherný. Třeba místo toho, no to sis neměl dělat škodu. Přijímat dary, i takové, které by za normálních okolností vám připadly, že mají postranní úmysly. I tyto dary jdou přijmout čistě. Děkuju za tvůj dar. Jo, a motivace není vaše jako polovina vztahu. Vaše polovina vztahu v tu chvíli je přijmutí toho daru. A vy tím něco léčíte v sobě a něco léčíte i pro toho druhého. Jo?
tak to mi chodí k té připravenosti přijímat. A asi se připravit také na to, že je potřeba naučit se přijímat omluvu od druhého člověka. Když se vám někdo omluví, tak tam nemít ještě 2 dny, 3 dny uraženost. Ježiši, něco aktuální, uražnější, viď? Se mi někdo teď omluvil, jsem to nějak jako nebyl schopný přijmout a říkal jsem si, ty jsi teda duchovní. Takže asi, co je poselství pro mě, no tady vidíte, že radši žádný svatý není. Neochota se narodit jako syntéza, tak to si necháme, protože nahoře máme světlo, takže oni na nás budou hodně svítit ze zhora. No, kde by ne o Vánocích, že? No, ale když na nás budou svítit, tak právě proto, abychom mohli projít branou do tmy. No jo, někdo by chtěl zdrhnout z té tmy. Tuhle se mi stalo, že jsem někomu vysvětloval, že kdyby byl světelný pracovník, tak bych mu řekl, tak tam zůstaň. Jo? A zdá se, že tahle karta v tuhle chvíli říká všem, zůstaň v té tmě, jako, nebo jdi do té tmy. A běž k tomu štědrovečernímu stolu, i když se ti k němu nechce sedat, protože tam vidíš už nějaký problémy, co tam budou. Světlo tě tam posílá. Důvěřuj v to, že jsi napojený a že skrz tebe proudí světlo, které tu tmu prostě rozpustí. Jo, taky mám vzpomínku na pěkný vánoční svátky. Bože. Takže tady vím, o čem přesně mluvím. Jsou to ty bílé spirálky, to je pomalu jak ty mžitky, co člověk má z té situace, jo, když se stane při tom štědrovečerním sezení. Takže dýchejte, ať ty spirálky jsou tím světlem, který rozežene jakoukoliv tmu, i když brána do tmy máme vstoupit do té tmy. No jo, máme být víc těmi světelnými pracovníky o Vánocích a chodíme říct o Vánocích. No. O Vánocích je to naše svatá povinnost. Být tím světlem pro druhé. No. Jakože v průběhu roku nad váma přihmouřej oko, ale o Vánocích teda asi ne. No. Tak se čekám ještě, jestli mi něco... Neochota se narodit. No to souvisí s tím, no, že pokud máte dost odvahy jako k tomu se narodit do nové situace, nového pojetí světa, nového vztahu, nové něco, tak potom jednoduše vy z té tmy jako, nechci říct, že vyjdete, vy ji opustíte. Jenže tady to všechno platí pro ty, kteří nejsou ještě ochotni se znovu narodit. Pojď mi tam teď chodí zanechte mrtví mrtvým. Že to je podobné. No asi si nad tím budete muset chvíli popřemýšlet. No. Nebo takhle popřemýšlet. Ono tady je takový jakoby souboj mezi takovou tou obecnou morálkou a takovým mistrovským pojetím života, kdy dělám to, co cítím. A když dělám to, co cítím, nejednám podle obecné morálky, pak můžu zanechat mrtvým. Jo? A pak můžu opustit tmu. A hold, ty, co potřebují být ještě ve tmě, v ní ještě pobudou. Trošku, když to teď vlastně říkám, tak se mi vybavuje, a zase nebudu daleko, Pán prstenů, kdy Gandalf s tou svou tlupou společenstvem prstenů jdou do dolu Moria, že? To je podobný, brána do tmy, to je vlastně podobný. No? A tam to otevírá slovo přítel v elfštině. Akorát si nepamatuju, jak se to řekne elfsky. No, takže možná, že skrze přítele se dostanete do pěkné šlamastiky. Pozor na to. Svíťte si pořádně, buďte tím Gandalfem. No to mi teď vlastně od minulé chodí furt, jakože už si musíte být světlem sami pro sebe. Jo? Vy si musíte představovat, že máte tu hůl, kterou rozsvítíte tu tmu. Vy jste tím světlem, vy, kdo jiný.
Kdo vám bude pořád svítit na cestu? Reč, niž ne. Já vám tady budu jenom něco možná odhalovat tu a tam, ale že bych vás, abych za vás svítil, no to nedělám ani za lidi v procesu. To je tam pěkně na šoupu do té odpovědnosti. Takže se snažte trošku. No pojďme se podívat spolu na to, jak se to odrazí v těch vašich výkladech. Už tady povídám dost dlouho, já myslím, že takhle to stačí a ty výklady to jako doťuknou. I když já se nebudu tentokrát příliš držet té karty a nechám jí tam prostě jenom energeticky působit a co vyplyne, to vyplyne. Tak. Ahoj, vodnáři. Tak se jdeme na to mrknout, jo, jak to budete mít v tom prosinci. No, chtělo by se mi říct hned na začátku, všechno se u vás v dobré obrátí, ale není to tak úplně pravda, protože je to 50-50. 50 na 50, to je 50-50, ne, 50 na 50. Buď se to v dobré obrátí, anebo se to celé zvrátí, spíš řekněme to takhle, a bude záležet na tom, co se jako uděje na straně partnera. Je tady žena, která je jakoby nespokojená celkově se svojí situací. A je tak trošičku vyvedená z míry, z toho, co vlastně prožívá. Něco se jí doslova do písmene rozpadá pod rukama. Je to vztahové a je to obojetné, mi chodí říct. Jsou tu dva muži. A je teď jedno, jestli se jedná o manželství, nebo o dva partnerské vztahy, nebo milenecké vztahy, nebo o partnerský a přátelský vztah. Jsou tu zkrátka dva vztahy, které tvoří jakýsi trojúhelník, který se obrací špičkou dolů. A chodí mi říct, že to je paradoxně tvar podkovy, který se tvoří, vlastně je to šťastné rozuzlení té situace, i když to vytváří chaos a i když to vytváří tuto zvláštní situaci, kdy ani tento muž, ale ani tento a ani tato žena nejsou vlastně šťastní z toho, jak se to vytváří, ta situace. Pouze tenhle jeden muž díky své povaze se může přiklonit k tomu pozitivnějšímu náhledu, a i když to pro něj bude znamenat úplnou katastrofu, a on si bude moct vybrat. Žena tuto vlastně jako zasype. Jo? Tuto zasype. Tady chce se mi říct, to je jako když se utrhne. Úplně teď vidím tu scénu Jaime Lannistera a Cersei, jak stojí v tom podzemí a, a spadne na ně ten zámek, Královo přístaviště prostě se zbortí. A tadyhle vlastně to zasype tu ženu a ta vlastně jako kdyby v tom zahyne, jo, symbolicky. I když tady máme tu věž, jo, která tady taky prostě se třepe, jako doslova třepe, zřejmě tak jako nevím, co je lepší, jestli když vás to zasype, nebo když vás drtí kolo, který se takhle točí, i když tady více méně vás to rozdrtí ke štěstí. No.
Je to jako kdyby vztah, který vás trýzní. Je to vztah, který vás trýzní. Ten muž vlastně je šťastný, že ho tento vztah trýzní. Asi má nějaké bestiální sklony. No a když se podíváme sem, tady je to jakože za času jsem odešel. No, to bylo teda dobrodružství. No, počkám si, co mě ještě jako počká. Ve výsledku mi chodí, že tenhle muž z toho vyjde jako dobře, ale to si jenom myslím, jo. Protože i on je z toho celý jako jurodivý. On se podle mě nemůže tak úplně soustředit na to, co má dělat. On si připadá trošku, mě se vybavuje úplně vzpomínka z dětství, jak jsem spadnul do skelný vaty. Jo, babička na půdě s dědou měli prostě rozdělanou podlahu, já jsem tam vylez po žebříku, zhoupnul jsem se po prkně, ztratil jsem rovnováhu, no a jak bylo léto, tak jsem měl jenom nějaký trenýrky a spadnul jsem do skelný vaty. No, nebudu vám říkat, jaké to bylo potěšení. A tady to mi připomíná jako něco podobného, jakože tenhle muž spadne do skelné vaty, ale přesto vlastně to je ještě to nejlepší, co ho mohlo potkat. Jo, a když tady máme tu kartu brány do tmy, tak mně přijde, že to je docela hustý jako proces pro všechny ty tři zúčastněný. Protože to je obecný výklad, mohla by tu vzniknout domněnka, matka a dva synové. Když to říkám, tak mně to nepřijde jako od věci, ale spíš bych se klanil k jiném, jako k dospělém vztahovém trojúhelníku. Tady u toho muže mě ještě zajímá tato karta, jo, kdy vlastně on to čekal, že se to stane, ale byla otázka času, kdy se to stane, a přestože to čekal, stále tam jako byl. Možná by se trošičku jako ušetřil, kdyby odešel dřív. Zajímavý je, že ty muži jsou jako poměrně milující. Ještě mi chodí dva synové a matka, jo. To také, že to mi tam teď chodí dva synové a matka. Milující synové této matky. No. No. Toho vyhodí z domu, toho taky, no. Zůstane ten barák viset na ní, že jo? Teď to vůbec jako utáhnout a všechno. No, to je jako variant je tu hodně, co by to všechno mohlo jako znamenat pro vás, jo? Ale pořád tady cítím i tu lásku v téhle kartě, já nevím, jestli to dobře vidíte, jo, ta růžová v tom obráceném trojúhelníku, ono to spadne vlastně z milosti. Asi jste si to nějak jako naplánovali všechno, ale má to být jinak. Takže vám to všechno jako zbortí, i toto má být jinak, i tyto vztahy se mají přeskládat. Vypadá to, že láska všechny svazovala dohromady. Jediná tato žena tu má energii nepříčetnosti a vlastně hněvu, a studeného hněvu, možná proto je studený, že chce vlastně tyhle ty dva od sebe nějakým způsobem vyhnat, no. Ale já jí to de facto nevěřím, jo, protože proč vlastně k tomuhle všemu došlo? No, protože ona něco chtěla, jako ona něco chtěla, něco prosazovala a ti muži tady to dělali jako z lásky k ní. A když se to nepovedlo, no tak se jako zbouřila. Možná proto tam cítím tu Cersei Lannisterovou trošku, že jako ano, je milující, ale odsud pocud. Připravenost přijímat. Tady v tom případě to znamená připravenost přijímat změny, jako životní změny, osudové změny. A světlo mi přijde ve formě toho blesku, který to všechno jako rychle osvítí, ale taky rychle jako setne. No. A neochota se narodit je vlastně nepřipravenost na další životní fázi. Vůbec nikdo nepočítá s tím, že by to mohlo být jako úplně jinak.
vlastně každý se teď půjde svojí cestou. Pořád se tady počítalo s nějakým společným osudem. To je zajímavé, že i kdyby to bylo partnerský nastavení, milenecký, pořád se tu počítalo, jakože takhle by to mohlo fungovat. Jako kdyby tady nebyl ideál v tom svazku 1+1, ale třeba 1+1+1. Jo, že vlastně a ta obecná morálka tady jako nefunguje. Jsou tady i cítím, jsou nějaké karmické svazky, jo, mezi těmi jednotlivými lidmi. A ty chce se mi říct okovy, ale mám té věž. Ta věž to tady vlastně jako rozsekává a čistí. Je to úder blesku. Je to z Grožanského mystéria úder, který zasáhne to nejslabší místo, celý to spadne, ale karmicky se to rozvolní a všichni se budou moct vydat svojí vlastní cestou. Každý půjde pod svým vlastním kolem štěstí. I když to nejvíc vypadá, nejlíp vypadá tady u toho rytíře. Ale každý si pak půjde svojí vlastní cestou, jenom otázka je, kam? No to třeba zjistíme příště, no. Takhle. No a my se uvidíme v dalším pořadu příští týden, anebo 6. prosince budou tarotskopy na rok 2020 a týden na to pak na leden. No, tak jo, mějte se krásně, pa.